Závod vypsaný na tři velké okruhy, když se podíváte na cedule nad sebou, tak už vám tam svítí číslíčko 3, takže ještě úplně největší nadílka těch odpoledních kategorií, tyhle ty borci už prostě budou muset hodně hodně dupat, myslím si, že někteří budou hodně odpadávat už tady v cíli, máme to zhruba 2,5 minuty do skartu vaší kategorie, takže ještě si hlavě přemítněte trať, promítněte si taktiku, kterou pojedete, koukněte si na své kolegy. Já jsem připravený, jo. Akce. Žrádlo. Teď mě řekni, co člověk potřebuje. Jenom trochu toho klidu a míru a je člověk spokojený, ne? Já bych to sem zahnal ty lidi všetky a povinně. No, zřejmě slušte hodí, no? Bitva o titul mistra České republiky. Jo, zastav tady na 3. Thank you.
jak to, no však si berte, trhejte to, rvejte to z toho. Ty vole, to a jdu tam. To? No toto, no proto. Toto. Točím u toho. Dej tam to. Kepo na tebe, jestli uvidíš to video. Čau ty vožralo, jeden vožralý. Kepa, vole, no zlá povídá. Ty stará. Když uvidíš to video, tak si to užij. Ty kozle, Čau.